vedoucí Silvie Slavíková a Eliška Zemanová. Uměleckými vedoucími jsou Irena Blablová a Libuše Slavka Kvašná. A vedoucí muziky a primáškou je Vendula Cebulová. Dobrý, jestli vezme to, aby... A ještě jeden soubor k nám zavítal z svých místů, a to je dětský folklorní soubor Ondrášek. Organizační vedoucí je Iva Jurenková, uměleckou vedoucí je Lenka Dujková, vedoucí muziky Karol Klunder a primášem je Matouš Konopáč. Tam je Linka, hele. Poprvé. Sněží! Na svatého Martina bývá bílá pezina. Na svatého Martina kuřívá se z komína. A Malko, pojď rychle, ať nezavazíš lidem, jo? Máte jede na koníčku. Martin jede na koníčku. Slyším cinkat podkovičku. Podkovičky pěkně zvoní. Na nebi se vločky honí. Louky pole všechno bílé, do Vánoc je jenom chvíle. Na svatého Martina zima chod svůj začíná. A našemu staříčkovi ztratila se slanina. Ztratila se slanina a bylo to na svatého Martina. Jo jsem ani na slaninu nesahal.